Soupeř nás bohužel přehrál v rychlých protiútocích a v agresivitě a podle mě měl větší touhu po vítězství a stále nám chybí nějaký lídr, který by dokázal vzít hru na sebe a dokázal by prostě to utkání zlomit a převrátit v náš prospěch. Musíme doufat, že do dalšího utkání se to zlepší nebo se někdo najde, kdo tu odvahu vezme na sebe. Tak v dnešním zápase jsme nebyli úplně favoriti, ale chtěli jsme to už konečně urvat, ať máme nějakou tu výhru. To se nám bohužel nepodařilo. Myslím si, že soupeř vyhrál zaslouženě. Párkrát jsme je měli na dosah, bohužel jsme to nedotáhli do vítězného konce. Tak já jsem hlavně strašně rád, že se nám podařilo vyhrát ten zápas a že jsme se dokázali skoncentrovat na to, že teď jsme měli cestování, teď máme hodně moc zápasů za sebou a že jsme se dokázali skoncentrovat k tomu, aby jsme ten zápas dodrželi a dokázali ho dotáhnout do konce. To, co se nepodařilo, že si pořád bereme určitý výpadky ve hře, který až se nám podaří vylimitovat, tak s tím budu spokojený. Tak úplně jsme asi nehráli tak, jak jsme chtěli. Občas jsme měli výpadky v obraně, nesoustředili jsme se a oni nám dávali jednoduchý koše. V útoku občas nás trošku zaskočili zónou, takže věděli jsme, že to na nás budou hrát, ale naštěstí jsme vyhráli a poprali jsme se s tím.